potom Silvie Netíková. Dámy a pánové, prosím o potlesk pro další taneční skupinu a tím je Dance Center Marverci pod vedením Martiny Wernerové a Aleše Lerka. Taneční skupina Dance Center Marverci působí již 22 let při domě dětí a mládeže v Ústí nad Labem. V současné době má přes 200 členů různých věkových kategorií, od 3,5 let až po dospělé, kteří se věnují taneční stylu hip-hop, showdance, street dance, disco dance a breakdance. Ve všech kategoriích jednotlivců, duet, malých skupin i velkých formací. Taneční skupina pravidelně se umístuje ve finálových kolech mistrovských soutěží, je držitelem mnoha titulů, mistrů České republiky, mistrů Evropy a mistrů světa. Tolik Dance Center Marverci, dámy a pánové, dovolte